Základní škola a mateřská škola Čtyřlístek Uherské Hradiště je úplná škola, kde je vytvořeno prostředí pro vzdělávání nadaných a mimořádně nadaných žáků. Škola je zapojena do projektu financovaného z evropských strukturálních fondů, jehož cílem je vyhledávání skrytých talentů mezi dětmi a studenty. Odbornými garanty projektu jsou Přírodovědecká a Pedagogická fakulta Univerzity Palackého. Ve třídách je udržován malý počet žáků, aby se vyučující mohli dětem individuálně věnovat a postupně vytvářet partnerský vztah mezi učitelem a žákem. Pro každé nadané dítě je vypracován individuální plán, podle kterého dítě pracuje v přirozeném prostředí třídy. Pokud žák ovládá základní učivo, které se v hodině probírá, může pracovat na projektech vytvořených jemu osobně na míru. Děti se účastní také soutěží a dětských vědeckých konferencí. Základní škola Čtyřlístek nově sídlí v moderním prostředí rekonstruovaných kasáren v Uherském Hradišti a je otevřena všem zájemcům o tento způsob vzdělávání.